My jsme si dovolili zrekapitulovat průběh veřejných zakázek a úspor v přímo řízených organizacích za rok a půl, a to je od ledna 2014 po červen 2015. A já mám pro vás několik čísel. Celkem proběhlo v tomto období 8 000 zakázek, což samo o sobě je poměrně dobré a zajímavé číslo, protože podle zákona o zadávání veřejných zakázek zrealizovat zakázku není vůbec jednoduché. A těchto 8 000 zakázek ušetřilo zdravotnictví celkem 1,6 miliardy korun. Já si myslím, že je to také vynikající výsledek. Já bych všem, kteří se na tom podíleli, chtěl poděkovat. Jenom ještě doplním, že samozřejmě to není jediné. Máme strategii, jak se nemocnice mají v těchto záležitostech chovat. Mají povinnost zveřejňovat všechna výběrová řízení nad 500 000 korun, preferovat elektronické aukce tam, kde je to možné, a samozřejmě reportovat dary a sponsoring firem, které by se eventuálně mohly dostat do nějakého střetu zájmu. S tím, že cena u všech těchto zakázek musí tvořit minimálně 70% hodnotících kritérií. Ale řekl bych, že toto není všechno. Já bych ještě upozornil na jednu věc, která se povedla ministerstvu jako centrálnímu zadavateli. To je otázka centralizovaného nákupu energií pro celý rezort na Českomoravské komoditní burze Kladno, které se konalo nedávno, je to pro rok 2016, a snížili jsme cenu o 100 milionů korun z 530 na 430 milionů korun. Myslím si, že je to dobré i pro všechna zúčastněná zdravotnická zařízení, protože mnohá menší zařízení by sama o sobě neměla šanci dosáhnout tak dobrých efektů. Takže myslím si, že když zrekapituluju ten rok a půl, je vidět, že nemocnice se snaží, že to přináší výsledky. Je pravda, že o tom příliš nemluvili, a myslím si, že přišel čas na to, abychom s tím seznámili veřejnost.